Ještě před začátkem videa bych vám chtěl říct, že mám momentálně nový mafiánský merch na Robloxu, konkrétně mafiánský triko, mafiánskou košili a mafiánský kalhoty. Tenhle merch se váže k tomu, že teďko poslední dobou hraju hrozně moc Mad City a tak jsem si řekl, že bych ho prostě mohl takovejhle udělat. No nicméně budu moc rád, když si ho koupíte. Máte ho samozřejmě jako vždycky v mojí grupce dole v popisku videjka. No ale teďko už to nebudu tady zdržovat, užijte si videjko. Čus, já jsem Duše Vrejka, dneska je Duše Vrejko z Robloxu a dneska se společně podíváme zase zpátky na Unboxing Simulator. Vím, že jsem ho teďko minulý týden nebo v neděli, v pondělí, teď nevím, vydával jsem ho teďko nedávno, takže já jsem se teďko docela dost vzpomněl, řekl jsem si, že bychom prostě v něm mohli prostě dál pokračovat, prostě proč ne. A jo, dneska hned to započneme tím lidi, že v podstatě půjdeme rovnou do další zóny. Čušte na to, máme tady zónu, která stojí 2 miliony 400 a já mám 3 miliony 800, takže rovnou půjdeme do další zóny, dáme bye, paráda. A co to tady vůbec máme, to nějaký Halloween, nebo nějaká hororová zóna, vypadá jako Halloween, bych řekl, ty kráso. Máme tady dokonce další nový zbraně, nice, paráda. Wow, počkej, těch zbraní je tady docela dost, stojí docela dost, 12 milionů. Mně tak napadlo, jestli náhodou nemáme už dávno peníze na další zbraň, ale abych se přiznal, tak jako vůbec nevím. Tady klejmeme všechny věci, super. Rovnou takhle necháme, teďkom dá fláka do toho. Nicméně lidi, jsem to dneska docela zvědavý, kam až se dneska dostaneme, jestli se dostaneme do další zóny nebo ne. Budu doufat, že jo, spíš si teda myslím, že se asi jako nedostaneme, ale uvidíme. Ale no, necháme to, jo, 90 milionů potřebujeme, je to docela dost. Takže lidi, pokud se vám bude líbit, nezapomeňte hodit like, když by tady byl třeba řekněme 300 lajků, bude to vážně paráda, získal jsem nějakou novou věc. A jo, jdeme se to pořádně mrdout, hele, tam hledějí další questík, ty kráso, super, ty kráso, těch, jsem teďko tady nabral těch gemů, paráda. V inventáři, co to tady teda novýho máme, level 67, wow. Tak to si rovnou teda jako equipneme, takže unequip a unequip, rovnou equipneme tohleto a rovnou equipneme i level 41 Seekinga. Paráda. Tak, máme teda další věci, díky kterým teda budeme daleko silnější, což bude super, ale pojďme rovnou se vydat ještě sem, když no, to asi moc nestihneme, tak to něco, i když jo, on to má docela dost velký, he, takže můžeme v tom do toho hezky flákat. Tak, no budeme zbírat další prachy z toho, takže super. Jsem rád, hej. Můžeme si jít asi dát za chviličku, no možná už bychom jako mohli i klidně i teď, jo, ale mohli bychom si jít koupit nějakého nového peta, protože přece jenom tady jsme dostali dobrý věci, máme docela dost gemů, takže bychom mohli si jít pro dalšího peta. Myslím si, že by to mohlo být superový, hele, questík, další, super. Zase jsme udělali docela dost velký damage, takže se nám to zase zvýšilo. Tak, teďko tady máme jenom ty malinkatý česty, což je celkem na prd. To jako je fakt na prd, abych se přiznal. A, Jimmy, super. Tak si půjdeme koupit teda peta, jo? Nebo ještě počkej, ještě tu čestku ještě dáme, jo? On teďko mu tady nikdo ke mně nejde, takže tu čestku schválně zkusíme ještě. Díky. Šup, další peníze, good. Další prachy. Tak a další prachy. O, dostali jsme nějaký nový věci. Common, ale vedete to asi bude nějaká dobrá věc, počkej, kuchneme se, 67 level, tak to berem, ok, takže Seekinga a nekvipnem Mask Hood, to si hezky vezmem a jdeme teda, vezmu si peta a myslím si, že si vezmeme i teda novou zbraň. Si myslím, že by toho mohlo být celkem fajn. Hele, takže pet, kolik stojí? 900, takže 900 gemů teďko mám, takže si koupíme nějakého lepšího peta. Pojďme na to. Oh, rare! Hned na začátek je to teda nějaký candy, předpokládám, že vypadá jako candies. Candy, jo, on se jmenuje candy. Aha, level 9, 9, 9, 2, 1. Wow, jo, celkem docela rozdíl, takže toto je common, takže tohle dáme asi pryč, předpokládám, takže unequip a candyho si equipnem, super, jsem rád, hej, ty kráso. Můžeme se jak portnout zpátky, aby to bylo nějaký rychlejší, vůbec teďko nevím, jak by to šlo, proto muset asi dojít, předpokládám, nebo k tomu enchantovi, ne, shop, počkej, shop, ne, to je shop. Inventář, enchant, ano, to se můžeme portnout k enchantovi, ale jo, tady máme tu spawn, takže super, já jsem si právě říkal, že můžeme, to je, aha, haunted se to jmenuje ta zóna,
Ne, Halloween, ale Haunted. Tak, co to tady teda máme? Kolik stojí? 2 miliony. Takže na 2 miliony si budeme muset ušetřit teda na další Sword. To teda tím pádem aspoň vím, kolik mám v podstatě teďko mít, nebo kolik mám právě šetřit, že jo? Dobře, 2 miliony si teda ušetříme. Tam máme nějakou větší česku, takže jdeme rovnou sebrat, to je ten největší podle mě. Takže jo, doufám, že díky tomu petovi budu mít jako větší damage a vypadá to, že teda jako no, ten damage teďko máme jakože solidní, abych se přiznal, nechci bonus, děkuji za Robuxy, kupovat nic nebudem. Už mi to vlastně něco nabízelo, boha. Ty kráso, ale tady ty questy jako jsou superový, protože vám to jako hrozně vydělává peníze. Za to jenom, že dáváte prostě damage, jo, to je prostě superový. Vy potom prostě můžete kupovat party zbraně a takhle, to je pecka si myslím. A teď tu Česku evidentně asi se otevřeme úplně sami, což jsem taky rád. Protože v předchozím videjku mi to všichni otvírali furt, takže jsem skoro moc toho nedostával. Teďko to otvírám sám a myslím si, že bychom z toho mohli dostávat hodně velký prachy, i když za tyhle ty questy z té dostáváme asi víc. I když 160, to je dobré, 23 gemů, to je taky solidní. To se mi líbí. Ok, už máme 2 240 000. Takže my bychom teoreticky už mohli si jít koupit jako nový meč, jo. Ale tak ještě to přežijeme, jo. Ještě si dáme tady tu krabici. Splníme nějaký ty questíky a rovnou potom teda půjdeme na ten další mečík, jo. To tak, aby jsme mohli udělat. Možná, ne, už jsem si myslel, že mi to ten cápek chce sebrat. Dobrý. Má velký štěstí, já jsem si myslel, že už to chce sebrat. Dobrý. Potom určitě zajdeme ještě k Enchanterovi, protože potřebujeme tak samozřejmě si vylepšit nějaký věci, co máme na sobě. Protože těch věcí v inventáři mám fakt jako hodně, takže použijem to na to prostě. A ok, hej, čestka už bude otevřená. Takže ještě to vezmi, super, a čestka je otevřená, paráda, 160 000 dalších a gemy, 19 gemů. Takže jdeme teda na spawn, koupíme si nový meč a budeme silnější, bude to paráda, věřím, že to bude superový. Tak, šup, tam máme zbraně, finální meč tady ze spawnu si koupíme a ok, 32 a 1 sekunda, 50 a 0,9 sekundy, no tak to je super, wow. Vypadá super, jak má ty partikly, ne? Hej, to vypadá dobře. To se mi líbí. Tak, hele, questík, že jsme si koupili ten meč, jsme dostali, nebo že jsme splnili. Tak, jako jsem na to hodně zvědavý, jak to bude rychle flákat. Hele, fakt jako musím říct, že daleko rychleji se teda jako fláká do toho, což je super. Jako to se mi celkem líbí. To je jako příjemnější, abych se přiznal, když to vidíte, jak to je rychlejší. Tak, hele, super. Area Purchase nemůžeme ještě momentálně, nevadí. A novou headku jsme dostali, co to sakra je? Headka level 73? Aha, takže Seekinga dáme jako do háje a tohle si equipnem. Wow, vypadá docela dost děsivě teďko, abych se přiznal s tímhletím. Ok, claim je to. Tak, super, máme další gemy za to, tak jaký paráda. Tady máme dvě čestky velký vedle sebe, takže to bude super, až je otevřem. Možná budeme dostávat i víc peněz, teďko jsme dostávali 160 tisíc a teďko budeme dostávat podle mě víc, tady z těch česky předpokládám. Tak, já tady questy musím sbírat, protože on v podstatě jako bys to nekumuluje, což je na prd, jo. Jsem čekal, když třeba to odkliknete, že budete automaticky sbírat jako další, no ale evidentně ne. Hele, 160 fut dostáváme, takže to možná jen díky petům, potom budeme dostávat jako větší ty částky, no ale to je škoda. Já jsem myslel, že díky tomu meči třeba budeme dostávat víc peněz. A tak nedostáváme. Takže musíme si ušetřit na pety. Můžeme třeba ušetřit na pety hezky a budu doufat, že se ještě dneska dostaneme do další zóny, i když si myslím, že se dneska stejně nedostaneme. Mám 3 miliony, my potřebujeme 90 milionů lidi. 90 milionů, to prostě je neskutečný, nevím jako jak toho mám sakra získat. To tady budu hodně dlouho, ale tak nevadí. Tak, šup. Jo, ha, ten challenge, on ten questík nedal, nevadí. Tak, ještě dej tu krabici větší. Šup, odklikni to, paráda. Prostě pokračujeme dál, šup, díky, tohoto mi dej. Crazy unbox, mám nad sebou napsáno, hej. Šup, dobrý. A další coiny. Tam vzadu, o, počkej, bonus, máme tady boxík, dáreček,
tam taky koukám, že cápkové berou dáreček. Dáreček já určitě beru, protože sice no, má kapacitu jako 7 milionů, ale ježíš, má cápek nebo ne, to jsem nechtěl. Tak, dobrý, zase fláká do toho. No, prostě dostaneme z toho hrozně moc peněz. Věřím v to, že z toho dostaneme prachy. Jo, říká se už, že dostávám v těch rewardů 200 tisíc, jo. Wow. Tak to možná těch 90 milionů ještě dneska dáme, uvidíme. Uvidíme, ne, kam zase jde do hajzlu. Boha. Nechápu. 4 miliony 700 tisíc už máme, nice. Nice lidi, věřím, že z toho dostaneme docela dost velký věci. Pojď, znič to, yes, tak, co z toho máme? 22 gemů, 200, no, dobré, máme 200, 200 tisíc několikrát, hele, už mám 6 milionů. To je dobrý, musím říct, že se mi to líbí, že jsme dostali takovýhle bonus, v podstatě menší, to je dobrý. Good, takže já jsem spokojený. A mohli bychom jít možná si koupit ten lepšího peta, no lepšího, basic peta, který bychom měli už minulý videjko, protože máme jenom 600 gemů. Ty gemy, abych se přiznal, tady se hrozně blbě berou, nebo blbě, hrozně pomalu se to tady bere. Je to hrozně obtížný ty gemy tady sbírat. By to chtěl, abyste prostě mohli získávat prostě ty gemy nějak jinak ještě, jo, třeba taky v rámci těch úkolů, nebo já nevím. Bylo by to super ty krásy ještě jako, no, ale nevadí. Jo, to jsem chtěl, půjdeme za tím enchanterem, lidi. O, získali jsme novou věc. Novou věc za lepší level. Co máme, 77, ok. Tak jo, počkej, tohle dáme unequip a tohle si equipnem, paráda. Takže máme zase nové věci. Good, půjdeme za tím enchanterem a enchantneme si věci na větší level, bude to super. Tak, jde mi to sem. Máme 793 gemů, ještě by se kousek potřebovali těch gemů a bylo bychom to v podstatě mít za chvilku. Štve, hej, nice, 814. OK, půjdeme za enchanterem, shop nechci, enchant go. Jdeme za tím enchanterem. Tak, chceme si enchantnout, vezmeme úplně totálně, počkej, cancel. Enchantneme si tohleto, aby jsme to měli na větší level. Equip, enchant, sorry, se tam dal špatný. Tlačítko, ty kráso, kolik bude mít level? 84, apply, super. Máme 160 gemů, takže můžeme v podstatě si teď koupit novýho peta. Protože máme 900 gemů, což je na toho vylepšenýho, jo? Takže to bude superový, na to se těším, ty kráso. Uvidíme, co z toho dostaneme. Uvidíme, co dostaneme. Ne, 900, uvidíme, co to bude. Prosím, a to je dobrá věc. O! Oh, rare! Dáreček, a to je ten nejlepší, co můžeme dostat odsud. Super! Dáreček je 8825. Takže dáme pryč asi, to je epický, toho Snowmana si myslím, že má level 5, takže bychom asi měli dát pryč. Takže unequip a gifta. Tak. Máme dáreček! Paráda. Tak jo, ještě jsem chtěl udělat lidi to, že bychom si teda získali ten novej meč za 12 milionů. Takže doufám, že se mi to ještě dneska podaří. Prostě musím teďko chviličku tady jako sbírat prachy, no, jednoduše. Prostě budu muset teďko ještě nabírat prachy, aby jsme teda se tam jako dostali. I když si myslím, že teďko z toho budeme dostat víc peněz právě z těch bedínek. Ještě jim mít nějakou tu velkou bednu, takže by když ji otevřu, takže z toho dostaneme podle mě jako docela dost. Protože máme zase novýho peta, který nám bude přidat víc, že jo, takže by to mohlo být fajn, hele, tak šup. Žádná velká bedna tady není, což je teda škoda. Claim je to, díky. O! Oh, nová věcička na hlavu, co to je? Už mám 2 MB, by the way. Head. Wow, 76. level, takže tohoto dáme do háje. A equipneme si tuhle věcičku. Wow, vypadá docela takový zlej cápek, ej. Vypadá to dobře. Tady ještě velká bedna, z toho jsem dostával 160 tisícový coiny. Takže uvidíme, co z tohohle dostaneme. Tak schválně, OK? 149, však předtím se dostával 160, proč sakra dostávám míň, tohle pěkně na prd, je možný, že jsem si ale unequipnul peta, který mi dával právě víc peněz,
Hele, vůbec nevím. Je to prostě divný. Tam je dáreček lidi, možná by se ten dáreček mohl jít sebrat. Jenže já ještě chvíličku počkám, já tady ještě chci udělat toho tu bednu, že jo. Pak půjdeme na ten dáreček, jo. Půjdeme na dáreček a... budeme snad, doufám, že z toho dostaneme nějaký dobrý věci, prosím, prosím. No, ne, tak on už to otevřel, no. To je zase takový ten dement, který tady chodí a otvírá to všechno na jeden klik. Bože můj, proč sem lezou, to nechápu. Tohle to je fakt hrozný. Fakt hrůza, ty krásy. Lidi, za chvilku už máme 12 milionů. Za chviličku, kousíček už v podstatě stačí jenom udělat jeden quest tady takhle a máme to hotový. Takže paráda, budeme si moct koupit novej meč. Ještě splníme tohle. Tak. Otevřeno, díky. A ještě dostaneme questík tady za tohoto otvíračky. Za ty otvíračky. Claim. Inventář, to jsme dostali, 67. level. Mě to portlo naspátek, to já jsem nechtěl, hej. Co zase, ježiš má někam lezu furt do těch portálů, to je hrozný. Tak, já chci sem. Shop inventář, co to tady mám? 72. level, takže... nic, tak já nevím, proč mi to tady vyskočilo. Dobře, zbraň za 12 mega, máme novej meč, paráda. Claim, další gemy máme. Super lidi, já myslím, že pro dnešní video to krásně stačí. Sice jsme se do další zóny nedostali, protože to bude ještě nějakou dobu trvat. Ale máme zase vylepšenou postavu, máme super další věci, nový meč, několikanásobně, takže já jsem spokojený lidi. Doufám, že závěr video líbilo, pokud to like, my se uvidíme někdy příště u dalšího pokračování, zatím se mějte. Tak jo, čus.